Den po tragickém skoku matky se dvěma dětmi do propasti Macocha je tato událost stále obestřena tajemstvím. Policie nechce kvůli citlivosti případů věc komentovat. Těla hasiči vyzvedli ze dna propasti včera večer. Dnes už na místě opět byli turisté. Těm včerejší tragédii připomínají svíčky hořící na můstku nad propastí. Klidné páteční odpoledne, které se v minutě změnilo ve velkou tragédii. Když asi 30-letá žena přicházela s kočárkem a dvěma dětmi k vyhlídce, nikdo netušil, co strašného se chystá udělat. Podle svědků měla vytáhnout mladší dítě z kočárku a pak s oběma skočit do víc jak 130-metrové propasti. Nedokázali jí v tom zabránit ani přítomní svědci, ani křičící dcera v jejím náručí. Naše operační středisko vyslalo na místo dva lékařské týmy, inspektora provozu a také vrtulník. My už jsme bohužel žádné z osob pomoci nemohli. Proč se žena rozhodla ukončit život nejen svůj, ale i svých dětí, zatím nikdo neví. Policie mlčí. Už včera prohlížela na parkovišti auto, které zřejmě ženě patřilo, a vyslýchala svědky. Při podobných neštěstích bývá nakonec případ odložen. Policisté totiž nemají koho obvinit. Lidé, kteří u Macochy pracují, jsou v šoku. Přestože jsou na obdobné lidské tragédie v tomto místě zvyklí, na dně propasti dobrovolně ukončí svůj život každoročně několik lidí. Vůbec poprvé jsou však tentokrát mezi obětmi i děti. V Moravském krasu jsem jako zaměstnán 25 let. Takovouhle strašně jako tragickou událost bohužel prostě nepamatujeme nikdo z nás. Já jsem se právě říkal, proč ta kytka, no. Že včera. Včera, ne? Jo. My jsme ze Slovenska, ale víme. No, hrozné. Jo, víme, no, ale nechceme, nezlobte se. V tom Facebooku to bylo jako, že matka s dvomi dětmi skočila do Macochy. Pouhý den po tragédii na Macoše vše funguje v běžném provozu. Jen lidé, kteří tady včera obsluhovali a byli svědky nešťastné události, dostali až do pondělí povinné volno. Hedvika Kropáčková, CNN Prima News.